tuším. Jdeme si dát, takhle. Takhle jsem dáš paleček. Tak, zkus to otevřít. Vždycky musí mít šroubeček u sebe, jako k sobě. Tak, a teď si to smakat a snažíš se, aby se ještě docvakej, ještě docvakej. Já už teď už Tak, ale musíš mít dopředu musíš mít ten stát, ne? První část vidíš jako před tím kloubečkem. Tak, ještě zkus docvakat. Ještě zkus pořádně, aby se měla to pěkně province a cvakat jenom pálečkem. Jo? Tak, ty máme kostíkama to dobře, budeš. A cvakat jenom pálečkem, jenom takové jaký pálečka. No vidíš, jak To delí jak nám, tak, teď si to. teď to stydím já, ale to porážku. Takhle si to píš. Takhle si ten řebínek, tou rukou. Teď si touhle rukou řebínek, tou rukou. Tak, a přišli. Touhle tou rukou takhle čiš, jo? Touhle tou takový řebínek. Řebínek. A teď si řebínek a čižmu vás. To to mě bolí. A čižmu vás. Tak, takhle nezadělá. To je dobrý, veď? To je úcta. Teď si takhle vezmu pramen, třeba s tabletem. Chyť si ho takhle do ruky. Bezva, ještě si ho takhle nečeš pořádně. Tak, přesně mezi ty dva prstíky, no ano. Tak, a teď si tahle do toho dejte hřebínek, takhle. Tak, otevři si to. Tak, jenom jednou stačí. Jak už jela, ne, úplně. Jsi si moc zatěšila. Tak, si to a pojďme na další pramen, jo? Tak a zase tam do té ručičky si vem ten hřebínek. Ještě pustí ten paleček. To ty tušky. Nahráváš to? Do dlaně, tak. A ještě si ho otoč ten hřebínek, aby si četla. Tak, to je ono. Tak Teď to si je vem tahle to. ten pramínek, jo? Tak, bezvadný. Ještě si to jednou pročeš. Skvěl. Tak, zase ten hřebínek si dej sem. Tak, stáhni si to takhle trošičku víc. Nevadí, stříhej tadyhle zatím, jo? Počkej, se nestříhneš. Tady takhle stříhej. Tak, jednou a stačí, jo? Tak, zase nůžky zavři, ať nestříhneš někoho nebo sebe. Musí být pořád zavřený, jo? Tak, čísni. Ne, tady na ten. Tady na ten. Tak. Zavřít, čaj zčísnout. Ona vás trupne, ona vás trupne. Tak, a tohle to má další ústří, jo? Tak. Nevadí, hele, nevadí. Pohraj si s tím, ještě dotáhni. Tak, to je ono, tak. Ona fakt to dělá sama, to je už. Tak. Popotáhni a mezi hlavou. Nepospíšej. A hlavně, ať se nestříhneš, jo? A dál. Tak. Perfektní. Tak, a dáme sama na tato pramínek, na to, jo? Takhle se stáhnu stolečku, zavřít nůžky, dát do stolečku, dát se do dlaně. Tenhle ten, tak. Čísnout. Přijde příští týden a... Dáme něco trošičku složitějšího, vezmi si ten kroužek takhle na všechno, zkusíš to? Jo? Příští týden bude dělat melíry, víš co, ty Jak jsi ho brala teďko takhle, tak teď si ho vezmeš takhle. Jo, jak jsi ho brala tak jenom takhle prostě posuneš ten hřebínek. Z téhle strany takhle. Vyzkoušíš si to? Když to nepůjde, tak se nic neděje. No vidíš, jak to jde. Já to říkám, že ty jsi šikovná holka, že je trumfneš. Tak, zase si to, dej si ho pěkně sem, do té dlaně. Na hřebínek, tak. Popatrně, nepospíchy na ty nůžky. Tak, na paleček, pomalinku, ať se nestřihneš, opatrně. Tak, jednou, tak. A zčísnout. To je ono. Tak, a pojďme sem ty straně. To je úplně hustý. Vidíš, tohle by nevěděl. A zase sem dát toho palečku, jo. Tak. Vedle maličku. No. To je ono. Jo. A nebo takhle si to veš, počkej. Já ti pomůžu. Pomalinku, ať se nestříhneš. Tak, bezvadný, všichni. Bezvadný. A co, už dáme pokoj? Jo? A líbilo se ti to? Já teď už měl druhý to. Tak, si už ty nůžky. Tak, a necháš se druhý ustříhat?